Třeba jen flanknout toho Ferdinanda tam. Tohle není flanknout Ferdinanda. Nestihne. Dobrý. Jenom jedna palivová nádrž, navíc on má poškozený očividně gun drive. Nebo ho... Tude drive. Jo, Don't Starve bude během chvilečky. Chtěl zajet aspoň jednu bitvu s tím Black Princem a ukázat ho, ale... Spojenci! Jako to... Já už jsem ho měl! Není nad tým, jako.